Každopádně dík moc, že jste přišli, že jste si přivstali v sobotu, že jste přišli na první talk letošního Openaltu. Moje jméno je Aneška Miller a chtěla bych vám povídat o tom, jestli a případně kde existují a leží hranice otevřených komunit. Nemám úplně ambici odpovědět na tady tuhle otázku. Spíš vás provést nějakou cestou, proč se na ní vůbec ptáme, jak jsme k tomu došli. A možná to inspiruje některý z vás ve vašich komunitách se zamyslet nad podobnými věcma, jestli to třeba má pro vás nějaký přínos. O čem chci ve zkratce mluvit? V první řadě vám potřebuji dát nějaký kontext, protože každá komunita má jiný parametry, jinak funguje, tak abyste věděli, z jakého náhledu vycházím já. Potom vám budu potřebovat představit pár principů, ze kterých my jako komunita vycházíme, abyste pochopili trošičku, proč naše hranice můžou ležet tam, kde ležejí a jak se třeba dívat na to v rámci kontextu jiných komunit. Pak bych vám chtěla říct vlastně to gro tady toho mýho povídání, to znamená, jestli se dá nějakým způsobem vybalancovat otevřenost komunity s efektivitou a bezpečností toho, jak ta komunita funguje. Zarámuju to tím, kde jsme teď na té cestě my a co nás ještě čeká. A pak se můžeme pobavit o tom, jestli třeba si z toho něco odnášíte pro svoje komunity. Tak, co se týče toho kontextu. Já funguji v několika komunitách, ale ta, za kterou tady dneska mluvím a o čem je tady to moje povídání, je komunita Česko Digital. Respektive Česko Digital je malinká neziskovka s velikou komunitou, ve které se propojují lidi, kteří nějakým způsobem zajímá digitalizace ve veřejné správě a v nezisku. Velkou část té komunity tvoří dobrovolníci, ale máme tam taky lidi z neziskového sektoru, lidi z veřejné správy, lidi z našich partnerských organizací. Máme tam i lidi, kteří jenom tohle téma zajímá a chcou být u toho, co se děje. A tady tenhle pestrý ekosystém vlastně celý funguje za tím cílem, abychom prováděli organizace veřejné správy a neziskového sektoru procesem digitální transformace. Česko Digital vzniklo na jaře roku 2019 a od té doby se nám v komunitě nashromáždilo necelých 6,5 tisíce lidí. Je to číslo kumulativní. Není to tak, že by 6,5 tisíce lidí stálo a říkalo, pojďte, my vám pomůžeme s transformací. Ale jsou to lidi, kteří prostě tou komunitou prošli a nějakým způsobem se s námi potkali, nějak se zapojili a dohromady už jich za ty 4,5 roku je 6,5 tisíce. Máme za sebou zhruba 20 projektů, kterými jsme už teda nějaký proces digitální transformace provedli. Aktuálně tam běží zhruba 15. A když jsme se snažili vyčíslit to, na kolik lidí tady ty projekty mohly mít dopad, tak jsme se dopracovali k číslu něco přes 4 miliony. Ale jenom jako disclaimer, tady tohle je hlavně proto, že jsme pomáhali s nějakýma velkýma covidovými projektama a projektama, které vlastně vznikly na začátku invaze Ruska na Ukrajinu. A to třeba COVID portál, anebo rozcestník Stojíme za Ukrajinou. To tvoří samozřejmě jako majoritní číslo těch 4 milionů. Ale tohle je zhruba ten kontext, ze kterého vycházím. A chci vám tím ilustrovat, že ta komunita je dost pestrá, dost rozsáhlá a má spousty různých zájmů. Teď vás malinko provedu tím, na čem ta komunita stojí. A je to hodně důležitý východisko právě proto, kde potenciálně můžou ležet ty hranice. Naše ultimátní hodnota, a taky to, proč stojím tady na Openaltu před váma, je otevřenost. A ta se prolíná vším možným a budu se jí trošku víc věnovat na dalším slajdu, takže ho teď malinko přeskočím a půjdu k těm dalším. Ale vlastně z té otevřenosti oni trošku vycházejí, protože když máte otevřenou komunitu, tak je fajn nastavit si tam i nějaké další mezilidské hodnoty, aby to nějakým způsobem fungovalo. A ta další, kterou se snažíme aplikovat, je profesionalita. A v rámci Česko Digital to funguje tak, že tím, jak se tam schází pestrá skupina lidí a spolupracuje na různých věcech, tak je pro nás důležitý, aby jsme se navzájem vnímali tak, že názor každého člověka má nějakou hodnotu. Každý člověk přichází s nějakýma životníma zkušenostma, s nějakým cílem a všichni spolu jednáme na profesionální úrovni a tak i uvnitř, i vlastně navenek z Česko Digital. Další z nich,
je efektivita. Tam může trošičku na hranice té otevřenosti vycházet a i tomu se budu malinko věnovat dál. Ale chtěla bych k tomu říct, že efektivitu v rámci Česko Digital vnímáme tak, že na našich projektech z většiny pracují dobrovolníci. To znamená lidi, kteří nám věnují to nejcennější, co mají, svůj volný čas a svoje znalosti a zkušenosti. Zároveň máme nějaký partnery, který nám díky nějaký finanční podpoře umožňují fungovat. A tady s tím vším my potřebujeme zacházet efektivně, neplejtvat časem lidí, neplejtvat jejich energii, jejich znalostma, jejich financema, aby jsme nějakým způsobem byli schopni udržitelně furt se posouvat dopředu. Další, a to je pro nás hodně klíčová pro celý náš ekosystém, je spolupráce. A to nejenom uvnitř Česko Digital, kde třeba stavíme týmy složený z různý úrovně seniorit, protože věříme tomu, že nejenom junior se může učit od seniora, ale i naopak, ve spoustě příkladů. A snažíme se spolupracovat mezi projektama, cross celou komunitu, cross různý disciplíny. Ale to hlavní pro nás je, že se snažíme tohle z toho učit i navenek. Být nějaká nezávislá platforma, kde se můžou spolu potkávat lidi z nezisku, lidi z veřejné správy, lidi z akademické sféry, lidi z komerce. Spousta z nich řeší různý problémy a každý to řeší na tom svém písečku, ale prostřednictvím té spolupráce vlastně můžou se navzájem inspirovat, mnohem líp se posouvat dopředu a tohle je něco, co si klademe za úkol ty lidi naučit. A poslední z nich, volám se, že se otáčím, mně se to nepovedlo dobře nastavit, je užitečnost a ta cílí primárně na výstupy naší práce, kdy my můžeme být často vnímaný jako technologická komunita a může se zdát, že vlastně naším cílem jako tlačit ty top-notch technologie a vlastně v tomhle tom se někam posouvat. Ale pro nás je důležitý, aby ty řešení, na kterých pracujeme, a ty projekty, ty procesy, aby to všechno bylo ve finále důležitý pro ty lidi, kteří si přicházejí pro tu pomoc, kteří nás požádali o spolupráci. A může to znamenat, že prostě nepůjdeme cestou toho, že si jako vyňuňáme nějaký jako high-tech řešení s supermoderníma technologiemi, které by potom pro ty naše cílovky, pro veřejnou správu a pro nezisk, mohly být hrozně těžko udržitelný, těžko spravovatelný, mohlo by to vést třeba k nějakému vendor lock-inu, což je to poslední, co chceme. Takže často pracujeme s low-code technologiemi a s low-code technologiemi tak, aby ten člověk nebo ta organizace, pro který to děláme, a byli schopní to dál udržovat a rozvíjet co nejvíc samostatně. Takže ta užitečnost je fakt z hlediska toho přístupu k těm našim výsledkům. Teď se vracím oklikou zpátky k té první hodnotě otevřenosti a zkusím jenom nastínit, do čeho se vlastně v Česko Digital promítá. Od toho základu, kdy všechny věci, které máme na GitHubu, jsou pod open source licencema a snažíme se využívat ty nejméně restriktivní open source licence. Přestože máme otevřenou naši znalostní bázi, máme velkou wiki, do které dáváme všechny věci, které jsme se nám povedly, i ty, které se nám nepovedly, a aby se lidi mohli inspirovat tím, kterýma cestama chodit, anebo kterýma se nám jako uplatilo vůbec nechodit. Máme tam i nějaké metodické doporučení, máme tam celou příručku doporučení, když stavíte digitální projekt s dobrovolníkama, jak postupovat. A těch informací je tam spousta a jsou dostupné pro všechny zvenku. Není potřeba se do té wiki registrovat, jenom kdybyste do nich chtěli přispívat, tak to je potřeba, ale normálně jakoby volně přístupná. Včetně spousty různých našich interních webinářů, které jsme dělali pro nás, tak aby jsme mohli ty zkušenosti předávat nějak dál. Přesto, že máme transparentní financování, máme transparentní účet, všechny naše finance komunikujeme navenek, kolik od koho dostáváme a na co to jde, až po otevřenou komunikaci. A to je ta malinko tricky část, kde už jako můžeme malinko narážet na ty hranice. Česko Digital funguje ve Slacku. Je to naše primární platforma, ve které fungujeme. My jsme online komunita, fungujeme primárně asynchronně a distančně. A ten Slack je veliký. V našem Slacku je víc než 100 otevřených kanálů, ve kterých funguje jako aktivní komunikace. Průměrně za měsíc máme ve Slacku aktivních 650 lidí. A generuje se tam opravdu velký trafik. Ale je to proto, protože my chceme, aby ta bariéra toho, když se někdo chce do něčeho zapojit, byla co nejnižší.
aby každý byl schopný cokoliv dohledat, dohledat si informace, aby se musel co nejméně doptávat. A proto vlastně razíme to, že všechny věci by se měly řešit pokud možno veřejně a vlastně nechcem nic řešit bokem právě proto, že je pak jakoby obtížný tady tyhle věci komunikovat. A ta otevřená komunikace má nějaký úskalí, ke kterým se dostanu. A to právě tady v tom balancu mezi otevřeností, efektivitou a bezpečností. A když se podíváme na to, jak obecně fungujeme, tak zmiňovala jsem, že ta komunita je hodně pestrá. A už právě v tom náhledu na tu otevřenost se to často hodně liší. A některý lidi v komunitě vyznávají to, že když říkáme otevření, tak ale za každou cenu. A co to teda znamená? Kde už to je třeba praní otevřeného prála na veřejnosti? Kde už to je jako něco, co by bylo lepší pro ty lidi vyřešit soukromí? Ale někdo to vnímá tak, že když už, tak už. A naopak já patřím mezi tu část komunity, která říká, pojďme to řešit tak, což znáte třeba s prací s otevřenými datama, principem open by default. Nechávejme věci otevřený, dokud dává smysl, aby byl otevřený. Jestliže existuje nějaký opravdu dobrý důvod, proč to otevřený být nemá, no tak prostě nemusíme. Jako, ať už je to v rámci té mezilidské komunikace, nebo, a tohle je malinko, kde hledáme ještě ten balanc, tím, že spolupracujeme i s různýma institucema ze státní správy, z veřejné správy, a dostávají se k nám občas na okomentování materiály, které ještě nejsou úplně připravený na to, aby šly úplně ven, ale chtějí znát náš názor. Chtějí znát názor Česko Digital. Ale Česko Digital je ta komunita. A je tam fakt hodně lidí. Tak je to už jako OK, tady tohle zraz zveřejnit v té komunitě. Jak to vykomunikovat s těma partnerama, kteří neznají tady ten přístup, pro který jsou zvyklí, že ani department mezi departmentem spolu nespolupracují, kde fakt funguje ten resortismus jako ad absurdum. Takže tohle je něco, kde vlastně zatím to řešíme case by case a hledáme ještě to, jak to vlastně dobře vyřešit nejen uvnitř, ale vlastně v jednání s těma partnerama navenek. Protože otevřenost za každou cenu není jako úplně extra dobrý přístup ve všech případech. Mluvila jsem o té komunikaci ve Slacku a o tom, že může být nějaký problém mezi otevřenou a efektivní komunikací. My se s tím potkáváme hodně často. Ten náš Slack vlastně nemá žádný velký omezení. Nemáme tam nastavený žádný pravidla. Každý si může otevírat, jaký kanály chce, může psát, do jakých kanálů chce. Máme jenom nějaké doporučení, které se moderátorsky snažíme nastolit. Snažíme se vysvětlovat, proč některé kanály jsou na něco lepší, proč do některých kanálů je lepší nepřispívat. Jediné omezení, které ve Slacku máme, pro ty z vás, který znají Slack, tak označit channel v kanálu General můžou jenom admini. Ale General není jediný kanál, ve kterém 6,5 tisíce lidí. Je tam spousta jiných kanálů a tam už to jde. Máme nějaké obecné doporučení, jak s tím Slackem pracovat, ale stejně ty informace, které my třeba potřebujeme předat celé komunitě, se často ztrácejí, nedostávají se ve správný čas k těm lidem, ke kterým se dostat mají. Takže v tomhle hledáme nějaký nástroje, které by nám v tom mohly pomoct, nějak jako vybalancovat to, abychom furt všem dali prostor komunikovat tak, jak potřebují, ale aby se nestratila ta efektivita toho, že prostě někdy potřebujete dostat konkrétní informace ke konkrétním lidem a aby se to nestratilo v nějakým dalším balastu. Další věc v rámci otevřených komunit je bezpečnost informací. Teďka nemluvím o těch, který jsou ošetřený nějak právně, jako GDPR ošetřený máme, k nějakým citlivým informacím má přístup jenom omezený množství lidí. Ale protože nefungujeme nějak jako extra kontrolně nad tou komunitou, projekty si žijou prostě svým životem v rámci toho našeho pískoviště, může se stát, že pracují s věcmi, které můžou být nějakým způsobem kritický na bezpečnost. A dostali jsme se do stádia, kdy, když Česko Digital vznikalo, byla tam prostě parta lidí, kteří se všichni navzájem znali a bylo jako v pohodě tady tohle vyřešit. Ale teď už je nás hodně a běží nám 15 projektů za raz a není možné to nějakým způsobem centrálně uhlídat, když nechcete být jako hierarchicky řízený, ale chcete to mít opravdu otevřený. Takže v rámci tohohle jsme teď nedávno si udělali takový interní audit, prošli jsme si
A z hlediska udělali jsme nějaký malý tým, prošli jsme si fakt všechny nástroje, které používáme, všechny úložiště, které máme, a všechny různé typy citlivých údajů, se kterými můžeme pracovat. A došli jsme k tomu, že tam vlastně potřebujeme nastavit nějaké hranice. Že jasně, můžeme nechávat věci otevřený, ale musíme ty přístupy dávat tak, aby to dávalo smysl. Aby to prostě nebylo otevřený, protože otevřený. Ale aby to opravdu nějakým způsobem fungovalo pro dobro té komunity a pro dobro těch věcí, které v komunitě děláme. A vlastně tady jsme se dostali k tomu, jestli teda je v pohodě nějaký hranice nastavovat, když chceme být otevřená komunita. Jestli tím jako nepopíráme tu otevřenost jako takovou. A je to vlastně pro nás jako hrozně filozofická otázka a každý na to má jiný názor. A i když v tom týmu té neziskovky je nás 14, i tam na to každý má jiný názor. Na to, že v té komunitě 6,5 tisíce lidí. Je to jako velmi, velmi kritický na to, aby vlastně všichni byli spokojení s tím, že když ty hranice nastavíme, aby jsme byli schopní je nějakým způsobem vysvětlit a říct, proč je to dobrý. Ups. Prosím vás, křičte na mě, když se něco takového stane. Tak. A teď se dostávám k tomu, kde jsme se tady na té naší cestě, kam jsme se dobrali. Možná se to překvapí, ale Česko Digital jako velká komunita neměli jsme od začátku Code of Conduct. Neměli jsme pravidla fungování, což je vlastně dobrá praxe spousty komunit. A my jsme neměli proto, protože máme ty hodnoty, o kterých jsem na začátku mluvila. A to nám přišlo vlastně OK. Máme prostě nějaké hodnoty, říkáme, jak je v komunitě aplikujeme, tak přece každý ví, jak to má být, jak je jako dobrý se v té komunitě pohybovat. Ale od určité velikosti nahoru, kdy ty lidi už se fakt moc neznají, to vlastně ztrácí nějaký ty hranice toho bezpečného prostředí. Právě protože ty hodnoty si každý vykládá jinak. Takže jsme se dostali do fáze, kdy jsme se rozhodli ty pravidla opravdu sepsat jako toto ti nabízíme, toto se od tebe očekává a když to takhle nebude, tohle jsou věci, které se s tím dějou. Bylo to pro nás hodně nový, právě protože jsme se vždycky řídili spíš nějak jako tím, že si navzájem všichni důvěřujeme a je to jako v pohodě a všichni přece jdeme za stejným cílem. Ale tohle jsou vlastně jedny z těch hranic, které jsme vytyčili jako první. Když prostě se budou dít věci nějak, bude to mít takový konsekvence. A zároveň s tím, už jsem o tom mluvila, jsme nějakým způsobem začali monitorovat přístupy k určitým datovým úložištím a k určitým nástrojům, se kterými pracujeme. A opět, jako o ten přístup může požádat každý. Ale nějakým způsobem to evidujeme a revidujeme, když je potřeba, aby to prostě dávalo nějaký smysl. Ne otevřenost pro otevřenost, ale otevřenost proto, že to má nějaký smysl. A chtěli jsme si rozdělit odpovědnosti, ale nakonec se ukázalo, že pracujeme s tak obrovským množstvím informací, s tak obrovským množstvím lidí, že to vlastně nejde. Že můžeme mít nějaký dedikovaný lidi na některé věci, když půjdete na web Česko Digital, najdete tam ten náš interní tým, který každý z nás má nějakou hromádku věcí, za který jsme ultimátně zodpovědní, strategicky zodpovědní. Ale vlastně vždycky to bude tak, že pokud chceme, aby to fungovalo, tak všichni z nás musí navzájem spolupracovat a držet to zodpovědnost za všechno. Jinak to prostě v tady takovýmhle ekosystému nejde. A poslední věc souvisí s tou efektivní komunikací a rozhodli jsme se víc otevřít některé naše komunikační kanály. Přestože říkáme, že přece všichni můžou přijít do Slacku a vědět tam všechno, musí přijít do toho Slacku. A spousta těch věcí, které tam řešíme, by mohla být prostě zajímavá i pro hodně lidí mimo tu komunitu, mimo ten Slack. A my vlastně nemáme teď nic jiného než web, který je vlastně spíš takový jako popis toho, co děláme. A pak ten Slack, kde se děje všechno, a včetně nějakých třeba úborových diskuzí, které by nutně nemusely být schované za tou bránou toho Slacku. Nemusí každý propadnout tu králičí dírou tady do té země za zrcadlem. A proto teď budujeme vlastně takovou mezivrstvu, součástí které bude i diskuzní fórum postavený na diskursu, kde budeme vlastně vytahovat právě ty témata, které by mohly být inspirativní a zajímavý i pro lidi zvenčí a nemusí se prodírat tou hromadou věcí ve Slacku. Ale budeme tam moc právě vytahovat tady ty věci, které můžou být zajímavé a dostanou se tak líp k lidem, který chceme nebo můžeme nějakým způsobem oslovit.
Tady jsem se dostala na konec toho, co jsem vám chtěla povykládat. A než se dostaneme k otázkám od vás, tak já mám na vás jednu otázku. A chtěla bych se zeptat, jestli někdo z vás řešil nějaký podobný témata v komunitách, ve kterých jste. Jiří? Chceš k tomu něco říct? No? Mám utíkat s mikrofonem? Super. Díky moc za hezkou přednášku. My se známe a samozřejmě taky jsme aktivní v té komunitě Česko Digital, nebo se snažím aspoň. Nicméně já mám tu zkušenosti z akademického prostředí, kde řešíme open science, řešíme teď implementaci, tomu se říká, za chvíli o tom budu mluvit, takzvaný EOS, European Open Science Cloud. A my máme de facto 12 pracovních skupin, které se potkávají nad tématem právě otevřené vědy, zprávy výzkumných dat. A je to něco podobného. Řešíme to stejné. Teď řešíme nějaký jednací řád, teď řešíme něco, že ty skupiny si sami definují prostě charty, kam směřují a tak dále. Takže řada z těch věcí je velice zajímavých a určitě i nám dává smysl. Teď vlastně máme web, kde je jenom popisek a právě řešíme, jestli budeme mít nějaký jako komunikační nástroj a tak dále. Takže jenom můžu potvrdit, co jsi říkala, a to stejný potom ještě druhá komunita Otevřená města, kde je snaha prakticky o to stejné. Takže díky za to. Děkuju taky. Kluci nahoře se hlásili, myslím, že chcete něco k tomu. Jo, povědím. Možná Mirek Suchý, já zrovna bych se možná podělil zkušenost, ve Fedoře dělám na nějakým projektu SPDX, dneska o něm taky budu mluvit. A tam mně přijde, že co mě překvapilo, že o tom píšu každý dva týdny status a dělám to už rok a půl. A vždycky se najde někdo, kdo prostě se dá reakci jako hej, to je pro mě nějaká novinka, můžeš mi o tom říct jako novou věc, jako vysvětlit víc. Takže jako přijde mi, jako co mě to naučilo, že je potřeba o těch projektech a o té činnosti mluvit nejenom z toho prostě pro ty, co tam jsou pořád jako stále a znají to a pro ně ty základní věci jsou jednoduché, tak mluvit i o těch jednoduchých věcech a mluvit o tom dokola, což může být unavující, ale vlastně třeba v OpenStreetMapách, tam je jako zajímavý, tam je projekt vlastně OSM Weekly, kde je vlastně status, kde ta skupina je jako ještě mnohem větší než Česko Digital, že to je po celém světě a to, takže tam mají OSM Weekly, kde každá skupina, ať je jakákoliv, tak může navrhnout do toho celosvětového OSM Weekly svůj topik, který se tam dá jako třeba dvouřádkový status. A přijde mně, že to je úžasný status za celosvětové hnutí, kde jsou jak ty pro nováčky věci, tak ty seniorní. A že vlastně tohle může být i řešení pro takovýhle velký skupiny. Jako, pojďte z každé skupiny nám dát jako weekly status dvouřádkovej, který vás zavede do králičí nory, když chcete. Když nechcete, tak nechoďte. Jo, děkuju za to. A my jsme vlastně na základě tohohle začali dělat něco, čemu říkáme komunitní hodinka. A děláme to jednou za čtvrt roku. A kde vlastně přesně ty projekty, které v ten moment běžejí, tak dávají nějaký svůj krátkej update toho, kam se za ty 3 měsíce posunuli. A je to přesně to, že jako vlastně teaser, mají 3 minuty na to, aby to popsali. Ale vlastně, když tě to zajímá, můžeš se posunout dál. Máte nějakou otázku nebo nějaký doplnění, co byste k tomu chtěli říct? Tak jestli nemáte, tak... Podíleli jste se nějak aktivně na teď AI Actu a nějakých komentářích? Ne, AI zatím není věc, kterou bychom řešili. My v tuhle chvíli jdem spíš do těch základů, protože vlastně, když se podíváš na tu množinu veřejné správy a neziskových organizací, tak ty, který by už byly v té fázi, že pro ně AI bude nějakým způsobem něco, co můžou začít aktivně využívat, jsou na špičce toho ledovce, ale mnohem víc je jich, který vlastně jsou ještě v té digitální transformaci níž a tohle je hudba budoucnosti. Ale určitě. Díky moc. Tak budeme muset pokročit dál, jo. Takže ještě poslední dotaz bude mít tady Petr a pak bude Pepa. Petr Krčmář, já se chci zeptat, jak reagujete na lidi? Vždycky v té komunitě se najde někdo, kdo chce vyloženě jako škodit. Moje zkušenost je, že to jsou jednotlivci, ale zároveň to jsou vlastně lidi, kteří v takovémhle prostředí dokážou to kompletně rozbít, protože pravidla platí jenom pro ty, kteří chtějí dodržovat. Tak jak se vypořádáte s někým takovým, kdo prostě přijde a ať už prostě ze zlomyslnosti nebo ze svojí povahy prostě začne dělat vlastně úplně něco jiného než ti ostatní a začne to celé jako narušovat nějak dramaticky?
Já musím říct, že máme v tomhle zatím teda asi štěstí. Jasně, najdou se lidi, kteří, a ty popsal vlastně dva ty modely, buď to někdo dělá ze zlomyslnosti, nebo protože neví. Měli jsme tam lidi, kteří třeba začali dělat nějaké věci třeba jinak, ale nebylo to se zlým úmyslem, takže se dali nějakým způsobem moderátorsky nasměrovat na jiný aktivity nebo jiný způsob, ale že by někdo přišel na to, to se nám ještě nestalo a snad jsme na to připraveni. Mám za sebou spousty různých krizových intervencí z jiných komunit, takže doufám, že to zvládneme. Děkuji vám všem za pozornost, díky moc, že jste si přivstali a užijte si zbytek OpenAltu.